Tak dopověste toho trosečníka, nebo jak se Survivor, že jo? No tak bavili jsme se o tom, tak mám rád lidi, snažím se být jako pomáhat. A to, když jdete na Survivor, to není, že máte rád lidi. To musíte, to vypadá, že máte rád přírodu. To musíte o to víc. To musíte o to víc, hlavně protože vás je tam 11. Jo, tam se nežere, že jo? Tam se nežere. Tam se nejí vůbec. No to je katastrofa. Lidi si myslí, že se tam Bůh ví, co dělá, ale fakt tam není vůbec nic. Máte dvě lžičky rýže, to znamená jedna, dva a řekneš si zase druhý den. Jo, díky. No, to bych si řekl o letenku. No. A pak tam máte, vlastně sbíráte celou tu soutěž, sbíráte kokosy, který už nesnášíte druhý den odpoledne. No to chápu, to věřím. A ještě vás to jako protáhne, jo? To znamená, jestli si myslíte, že si doma děláte míchaný vajíčka a máte, dáváte tam máslo nebo olej, že to je mastný, tak věřte, že hovno ze Survivoru je 10x větší. Takhle. A pozor, a nejde to udržet. Já bych se zeptal. Já bych se jenom zeptal, Petře, tyhle problémy měl každý nebo jenom vy? Já si myslím, že všichni, protože jsme se pak potom třeba pátý den bavili a on ten kokos začne působit na to tělo. A když se třeba v noci probudíte a není měsíc, takže tam vlastně nic nevidíte. A vlastně domluva byla, že budeme chodit do moře. A myslíte si, že jsou tady ty vrtulníky, že to tam jako prostě valí, tak jak jsme na to zvykli z domu. A že je to takový to... Vy jste teď uprdu, no. Teďko. No ale on to nebyl klid, vy jste se už posral.